by to byl Soul Point pro Riddle a Infernal Soul, docela hodně dobrá soula proti té kompozici, kterou má Esuba navolenou, tak má 4000 životů, padá hodně, hodně rychle, tady je navíc Destiny pro Esubu, Jaki jde in-game, společně s Galiem a Kalista je dead a tohleto je fight týmu Esuba, navíc Senkax jde do flanku. Úplně špatně provedený fight od Riddle a Esuba by teďka mohla jít pro draka, jenom je potřeba dát si bacha na ten poke, který jim nabízí Twisted Fade a hlavně Nidalee, tam lítá jeden Javelin Toss za druhým, Gangplankovi barely, dokonce Leona ulti, docela dobrá ještě od Riddle a Esuba, evidentně má obrovský problém s tím, jak otravní jsou všichni čempioni, které Riddle mají v jejich týmové kompozici, toho draka už ale Jaki má a teď se Esuba může pustit do jejich oponentů, může sbírat killy, spokojí se s jedním. Výborně. A s tím Drakem a tohle to bylo dobře zahrané od Esuby a naopak Riddle jako by byli zmatení.